Takže krásné dobré ráno, já vás vítám u mého dalšího videa a zase vás vítám teda takhle nenamalovaná, rozcuchaná a po ráno. No a navíc ještě teda dneska venku, protože tady čekám na koblinku a už teď vím, že bude dneska naprosto krásný den. Auto. Protože je strašně nádherný počasí, já tady stojím v županu a je mi strašně příjemně, protože dneska má být teplo a hezky, takže tak, mám radost. A dneska to teda bude zase, co jsem dnes jedla, no a já už mám teda za sebou snídaní, měla jsem dva toasty celozrný s avokádem, okurkou, light mozzarellou a jahůdky k tomu. No a za chvilku se pustím teda do oběda, budu dělat takový jakoby boloňský těstoviny s hovězím masem, rajčatovou omáčkou a mrkví. V obědě si dám určitě něco sladkého, protože už teď mám chuť na něco sladkého a vím, že po obědě budu mít ještě větší chuť. No a večer bych chtěla teda dělat asi nějakou žampionovou polívku, protože jsem si koupila včera žampiony. Auto. No, koupila jsem si včera žampiony a smetanu, tak bych chtěla udělat žampionový takový nějaký krém. A jo. Tak je něco teda kolem 12. a já jdu dělat oběd a už se mi tady teda vaří voda na těstoviny, které budu dělat. No a tohle jsou teda ingredience jediný, který budu dávat do omáčky k těm těstovinám. A je to teda tady ta směs, jsou to vlastně rajčata nakrájený s cibulí a s česnekem. K tomu dám na takový nastrouhaný plátky mrkev. A samozřejmě hovězí maso, který prostě je výborný, je dietní a je to moje úplně totálně nejoblíbenější maso. Takže udělám takovou omáčku, něco na způsob boloňských špaget. Takže tak. Za poslední kyberútoky je zodpovědné Rusko. Totálně miluju si po obědě dávat něco sladkého, takže mám tady tuhle hořkou čokoládu 60% a stopla jsem to video zrovna ve vtipnou chvíli, ale to nevadí. Takže mám tady hezký čokoládku a jdu si dát pár kostiček čokolády. Mňam. Je teda něco kolem 1 hodiny a já jsem usoudila, že bych měla v práci nejspíš hlad, protože vyjíždím kolem 2. a budu tam vlastně až do 6:30. Takže bych určitě umřela hlady a nechce se mi tam jíst žádný pečivo nebo tak. Což bez tak určitě tak dopadne, že si něco sladkého dám, ale tak
Nevadí. Takže si chci udělat takový zase smutíčko. A mám tady takový zbytky, co mi tady zbyly ze včerejška. A koupila jsem si tady ten řapíkatý celer, protože jsem slyšela, že je strašně dobrý na pleť. A teď vlastně je takovej ten hit, že lidi zkouší, nebo většinou slečny, tak zkouší pít vlastně jenom ten řapíkatý celer po ránu, že to má nějaký úplně super dobré účinky na pleť, takže si ho tam chci přimíchat. No a mám tady teda takovej kousek jablíčka, i teda půlku okurky, půlku citronu, půlku banánu a dám si tam trochu teda chia semínek a jak jsem říkala, ten řapíkatý celer, takže já jsem si ty smutíčka teď v poslední době strašně zamilovala, takže nejspíš je uvidíte asi ve všech, co jsem dnes jedla, takže se předem omlouvám, ale myslím si, že je to dobrá inspirace, když třeba nevíte, jak ty smutíčka dělat, nebo máte chuť na nějaký jiný smutíčko, tak si myslím, že je to moc dobrá inspirace. Tak já jsem si teda předsedila to smutíčko, protože fakt se to nedalo vypít. Každopádně v té dužině je nejvíc vitaminů, takže mě to trošku mrzí, že jsem to takhle předsedila, ale mě to nešlo úplně pít tím, že tam byly hrozně velký kousky a tím ručním mixérem to nešlo rozmixovat, takže tak, takže jsem si to předsedila, dala jsem si tam zpátky teda ty chia semínka, protože samozřejmě se mi vyhodila vlastně v tom, co jsem jakoby předsedila v té dužině. Takže teď tady mám takhle krásně smutíčko a ten celer tam jde strašně cítit, ale takhle, když je to předseděný, tak mi to vůbec nevadí a vlastně mi to aj chutná. No a já si to jdu vypít a pak jdu udělat teda tu houbovou polívku, protože i když ji mám na večeři, s Marou, tak bych to večer nestíhala a tím, že přijdu pozdě z práce, tak ji chci prostě mít hotovou už, takže pak se pustíme do polívky. A tady mám teda už teď nachystaný všechno, co budu potřebovat na tu polívku. A jsou to teda žampiony nebo jakýkoliv houby, brambory, cibuli, smetanu, já mám nejradši tady tuhle zbyly, tady tu 10%, no a potom teda tady mám ještě zeleninový bujon. No a budu to teda dělat tak, že si dám dva hrnce, do jednoho si dám smažit na olivovém oleji cibulku a v druhém si dám vodu s tím bujonem zeleninovým a dám si tam vařit ty brambory. Pak těm bramborům přidám ty šampiony, pak k tomu přidám tu osmaženou cibulku, smetanu, celý to rozmixuju a hotovo. Jo a pak ještě dosolím a dopepřím a bude to všechno.